Kozlu, zdar, já vás tady vítám u nového videa. Dneska to bude video opět Minecraftu. Bude to ale ovšem speciální. Bude to s hudbou, pokud ji slyšíte, tak buďte rádi, a pokud ne, tak je to můj problém. Jo, lidi, dneska budeme hrát Counter-Strike. Super. To je super, ne? Dobrý. Tohle mě baví. Přišel jsem na to před pár minutama. A je to úplně luxusní. Ne, a tak je to docela těžký. Protože oni tady hráči už jsou na dost vyskylený. Umři. Level 11, 11 tokenů, vidíte? Zatím mám jen tyhle levely. Ale je to paráda. Přesně to jsem chtěl. Akáčko na vás. Dáme pan vypínáč. Ne, no tak jsme si moc nezahráli. Co? No, vidíte, lidi, moc jsme si nezahráli. 26, 25 vteřin. Ne, dobře, neumím to držet to na lodi. Tak. Toto video je velmi speciální. Velmi speciální. Protože já jsem ve velmi dobrém rozmaru. Ne, kecám na ládě. Nebudu mluvit jak debil. Jsem ve velmi dobré náladě. Protože oznámili ve zprávách, že budou za chvilku padat z nebe dýně, víte, lidi? A to je velmi nevídané. Ne, kecám. Ale jsem ve velmi dobré náladě. Protože tady se jim můžou vysypat květináče, protože to mají udělaný asi tak jako králíci v noře, a to je velmi stupidní, lidé. Nedojde vám to, že je to prostě stupidní, a já se hned ekvipnu AKčko. A co jako zkoušíš? Co zkoušíš? Jen pojď. Umře. Dobře, tak to zkouší dobře. To je si mu eagle. Umře. Přebijem. Umřu. Hele, on začal dřív, to je nefér. Ne, to je hrozný, lidi, to je příšerné, to je příšerné. K47. Umře. Solíme to nějak do slánky. Já nemám ani dva tokeny. Umře. Tak za to se ti pomstím. Za to se pomstím týhle tý slaný housce. Dobře, tak ne. Ale slaná houska to je i tak. Pojďte. Musíme se tam k ní přiblížit. Hlavně ať nás neslyšej. To chcipni. Vidíte? Takhle si to musí. To bylo housko, ne, kecám, dobře, nebyl, vůbec nevím, co to znamená, ne, to bych taky kecal. Dobře, ho zabijíme, já jsem rozený střelec, takový střelnic, že, prosím vás, by vystřelil i kaktus na 3 metry. Tady toho kaktuse, Mata 74, ten je rozený pro smrt. A já si vždycky překliknu, takže musím hrát jenom s těmahle šitkama, protože to jsou luxusní zbraně, ne, kecám. Dobře, jsem úplně na mizině. Umři, nikoho nezajímá, že zrovna čekáš bratra tvýho, že zrovna ti přišla radostná zpráva. Jak to? Teď já je tady tak rasím, já je rasím jak růžičky na pouti. A to byste měli vidět, jak to já střílím. Já to střílím jako James Bond, když chce střílet kytky pro kozla obecného. Co? Pro boha. Tyhle reklamy, to je taky kravina. Ty
reklamy, to je hrozná věc, lidi. Ty reklamy, měli by je někam zavřít a postřílet jak krocany. Po tyhle hře, až je tady všechny zajímá. Lila o 9, já tě tady zabiju jako šunku na másle. Level 12, lidi, dámy, panové, to je velmi navídané, ne kecám. Já jsem takový lustr, ne kecám, loser, ale to je jedno. No, vidíte, jak to dávám. Tak co to je? Proč si mě to vždycky automaticky překlikne, že si nemůžu koupit ani sušenou okurku? A káčko chci. Umři! Co se děje? Nějaký zaseklý. Speed. Spít jak prase. No, už se to odseklo, asi. A furt to nějak dáváme. Ten je lepší stavl přijet a pak zavít to barva. Protože to jsou šunky na másle. 6, 5, 4, 3, 2, 7, 0, 8, 13, 15, flashback, flygun, umíráme tady jak sušenka na másle, tak. Lidi, tohle by bylo pro toto video všechno, já se s váma loučím, mějte se nejlíp, jak to jde, užívejte si, dokud ještě můžete, a buďte rádi, že vám do domu nepřijde nějaký maniak se zbraní a nezačne tam řvát a rozstřílí vás tam jak vajíčka na másle. Tak, tohle bude pro toto video všechno, jestli se vám video líbilo, můžete dát like, budu za to velice rád a pokud jste na kanále nový, dejte odběr a já se s váma loučím a kozlu zdar!